Síla myšlenky je pravděpodobně nejdůležitější téma lidstva, poněvadž kdyby nebylo myšlenky, neexistovala by v univerzu žádná bytost. Bez cílené a koncentrované myšlenky ducha by se nic nerozpohybovalo, nerealizoval by se jediný proces. Duch je nejsilnějším a nejmocnějším nástrojem, který si vytvořil prvotní zdroj, aby se mohl poznat v nejrůznějších aspektech. Vše, co vnímáte smysly, vše, co si myslíte a cítíte, je cílená myšlenková síla, jež vytváří reality. Každá vaše myšlenka má jistý účinek. Myšlení tu není od toho, aby se využívalo k nesmyslným účelům. Přesto se to však v průběhu času dělo a dnes jen sotva, který lidský duch využívá své myšlenky cíleně, ba především vědomně. Vy, lidé, neustále přemýšlíte, ale neuvědomujete si přitom důsledky. Kdybyste jenom tušili, co svými myšlenkami způsobujete, věnovali byste jim více pozornosti. V každé vteřině vašeho bytí totiž vytváříte svoji individuální realitu. Často se divíte, že se stávají věci, které jste dříve tušili. Nebude to spíše tak, že jste události vytvořili a ovlivnili sami svými myšlenkami. Něco podobného se vám v životě stalo již nesčetněkrát a vy jste pořád přesvědčeni, že šlo o náhodu. Obelháváte však sami sebe, jelikož pouze vy jste zodpovědní za to, co prožíváte. Proto některé z vás to nebude snadné přijmout, ale vězte, že jste opravdu tvůrčí bohové všech prožívaných realit. Necháváte se však opačně řídit paralelním zdrojem a ani přitom netušíte, jak moc jste zmanipulovaní druhými. Ochotně následujete jejich pokyny a ničemu nebo nikomu nevzdorujete. Stěžujete si na těžký život a všemi možnými způsoby se snažíte najít východisko z patové situace. Vaše zdánlivě bezvýchodná realita však většinou vyústí v ještě mnohem horší. Kdy se už konečně probudíte a vezmete si zpět svoji svobodu? Kdy se napřímíte a vykročíte směrem, který pro vás byl kdysi vytyčen? Musíte svým myšlenkám vrátit svobodu a plně ji prožívat. Nosíte v sobě tu největší moc v celém univerzu, ale využíváte ji pouze pro nevýznamné anebo dokonce zhoubné účely. Vše, co se odehrává ve vašem duchu, se zákonitě stává vaší realitou. A vy nemáte jinou volbu, než ji přijmout. Není jiné volby a vy se musíte naučit se silou myšlenky zacházet obezřetněji. Tato cesta není nijak obtížná, ale není pro vás ani snadná. Protože jste se mezitím dokonale ztratili v chaosu svých myšlenek. Zaměřili jste se už někdy na jedinou myšlenku a sledovali její účinky? Budete-li k sobě upřímní, uznáte, že není mezi vámi nikdo, kdo by měl své myšlení plně pod kontrolou a cíleně jej využíval k utváření své každodenní reality. Zabýváte se neustále zbytečnostmi. Víte vůbec, co tímto nesmyslným jednáním způsobujete? Své myšlenky jste zbavili jejich původního účelu a zcela jste je zdeformovali. Neslouží již k formování zkušeností, jež si vaše dala za úkol. Ducha využíváte výlučně k tomu, abyste se ještě více připoutali k této úrovni bytí a vůbec jste si neuvědomili, jak tím zmutoval váš druh. Zabýváte se myšlenkami, jak být mladší, krásnější, bohatší, váženější, inteligentnější a tak dále. To vše ale hledáte pouze ve vnějším světě a ani na okmažik se nezamyslíte nad tím, že tuto moc, dosáhnout jakéhokoliv myslitelného stavu těla a bytí, máte v sobě. Jenom s obtížemi vytváříte pro sebe pozitivní a krásné věci, zatímco ty negativní k sobě přivoláváte neuvěřitelně snadně. Více a více tak upadáte do vlivu mocných, vaší úrovně bytí a slepě následujete jejich představy. Už dávno nežijete život, jejž byste žít měli, ale setrváváte v polospánku. Neboť jenom v tomto stavu vás, mocní, mohou zneužívat pro své účely. Sílu myšlenky nevědomě uplatňujete k tomu, abyste svým strachům přisoudili větší váhu. Vůbec vás přitom neudivuje, že tím jeden strach do svého života vlastně přitahujete. Nikdo z vás nepoužívá své myšlenky dokonale, vědomně a účelně. Pokud byste tak činili, bylo by vám jasné, že jste tvůrci svého světa a máte právo svobodně vytvářet svoji skutečnost nezávislou na iluzorních realitách, které zde prožíváte. Svou každodenní rutinou si realitu vytváříte na základě svých přání, potřeb a obav a čas od času se pokoušíte tuto kletbu zlomit. Což pak nevíte, že vše máte na dosah. Stačí k tomu jediná ucelená a správně nasměrovaná myšlenka. Dokonalá představa a rozhodnost a přitáhnete do svého života jakoukoliv skutečnost. Nevyžaduje to komplikované metody, je to jedna ze zákonitostí vesmíru a ta nemůže být zlomena. Schopnost tvořit dostala každá bytost do vínku. To ona je klíčem k naplnění poznání prvotního zdroje, stvořitele vaší, vašeho matky otce božství na všech úrovních bytí.
Slouží k naplnění vašeho ducha na jeho cestě domů. Má ji každý tvor inkarnovaný na zemi a nikdo z toho nebyl vyloučen. Je třeba si to jenom uvědomit, tuto schopnost v sobě objevit a rozluštit. Bez vědomého využití této síly je dokonalá svoboda nemožná. Je třeba vymanit se z pout, jež vás svazují, a zharmonizovat se. Duch chce být svobodný, oproštěn od veškerých vazeb, které neslouží k procesu jeho pozitivního uvědomění. Je to jediná možná cesta, již se musíte vydat, abyste unikli intrikám mocných, poněvadž síla myšlenky je tou největší mocí v celém vesmíru. Nic není silnějšího a účinnějšího než ona, absolutně nic, a to je skutečná realita. Nyní vás možná napadá, že něco podobného jste už někde slyšeli, ale nevíte, jak tuto moudrost uplatnit. Aniž byste se v myšlenkách dopustili chyby. Nuže, nikdo netvrdil, že tato cesta je přímá a snadná. Buďte si však jistí, že je to pouze otázka jedné správně zacílené myšlenky. Musíte odhrnout oponu a vpustit světlo do svého vědomí. Nastupte cestu dokonalé svobody, neboť myšlenky jsou opravdu svobodné a nespoutané. Správně zacílenou myšlenku nemůže nikdo nijak zmanipulovat. Ani vás nemůže nikdo připravit o její pozitivní sílu, kromě vás samotných. Jenom vy sami jste zodpovědní za její ztrátu a za to, že se necháte unášet proudem davového vědomí. To však není skutečná realita. Vy můžete do svého života přitáhnout vše, nač jen lze pomyslet, pokud budete pevně přesvědčeni, že to dostanete. To je zákon, jenž bude stále prahnout po svém naplnění. V každé vteřině svého pozemského bytí vytváříte vše kolem sebe, ba dokonce tvoříte i sami sebe. Toužíte po věčnosti a chcete vlastnit tělo. V němž se budete na planetě Terra cítit dobře. Podrobujete se nejrůznějším útrapám, jen abyste se přiblížili svému vysněnému či vzdálenému cíli. Tak jej však nedosáhnete, neboť nátlak, který přitom vyvíjíte, působí na sílu myšlenky negativně. Děje se pravý opak, tlačí vás do situací, jež nemají s naplněním vašich snů nic společného a vy to ani nevnímáte. Pouze poté, když soustředíte pozitivní energii vaší myšlenky, přivolá ona do vašeho života to, po čem toužíte. Každá pochybnost a každá emoce spojená s nátlakem vám okamžitě znemožní dosažení cíle. A vy si pak můžete užívat realitu, kterou jste vytvořili svými pochybnostmi. Inu, tímto způsobem radosti v životě opravdu nedosáhnete. Právě naopak. Vytváříte si mnohem větší tlak a utvrdíte se v tom, že toho skutečně nedosáhnete. Neustále navazujete na nové okolnosti a doufáte, že vás k domnělému cíli přivedou snad rychleji. Neuvědomujete si, nakolik jste zajati v chaosu svých myšlenek, ba jak moc se podílíte na tvorbě své reality. Neustále máte po ruce nové a nové výmluvy, abyste si to nemuseli přiznat. Je to však pravda. Vše okolo vás odráží pouze kvalitu vašich myšlenek a toho, jak hodnotíte sami sebe. Prožíváte pouze to, co jste si schopni připustit. Dokud své myšlenky nebudete mít pod kontrolou, bude váš život řídit chaos. Nezůstává vám nic jiného, než si znovu uvědomit svou myšlenkovou či duchovní sílu a cíleně je využívat při utváření života. Není to žádná magie, ani to nevyžaduje speciální meditační techniky, pouze správně nasměrovanou a koncentrovanou myšlenku. Jste tvůrčí bohové a můžete do svého života přitáhnout vše, po čem toužíte. Neboť to je účelem a naplněním zdroje. Zahrnuje to však všechny myšlenkové formy, včetně těch negativních, jež nemáte pod kontrolou. Zdroj nedosáhne naplnění zotročením vašeho ducha. Ale díky neomezenému proudu pozitivní energie vašich myšlenek a realit, které tyto myšlenky tvoří. Režii nad svým životem převezměte do svých rukou a vědomě vnímejte, co se okolo vás děje. V každičké oblasti vašeho bytí nesete zodpovědnost, jenomže máte problém tuto skutečnost přijmout. Pomalu si začínáte uvědomovat dosah a vliv moci svých myšlenek i toho, jak jste ji zdeformovali, ale nevíte, jak to změnit. Jste vězni svých myšlenek a odtrhnutí od celé palety možností. Dovedete si představit, jací byste byli, kdybyste si nezvolili tuto cestu zapomnění. Byli byste všeho schopní. Mohli byste žít věčně a přizpůsobovat své tělo zkušenostem, které tu na vás čekají. Vaše současná realita je však zcela jiná a vaše tělesná schránka si s vámi dělá, co se jí zlíbí, přičemž vy na to mlčky přistupujete. Tento proces se vám vymkl z kontroly, jelikož tělo vždy poslouchá mocného lidského ducha. Vždy dělá to, co mu poručíte, a i nadále vykonává svou funkci nástroje uspůsobeného ke sbírání zkušeností. Ovšem nikoliv podle svého určení. Zdeformovali jej vaše představy. Omezili jste rozsah jeho působnosti a možností a ono nyní stárne či se rozpadá.
Zbavili jste jej jeho identity a namluvili jste mu, že je s ním konec. Svou jedinečnou schránku jste připravili o její dokonalou funkci. Nyní se divíte, že se ochotně, v souladu s vaším myšlením, rozpadá a stárne. Čím více toužíte po věčné mladosti, tím více roste i váš strach ze stárnutí a smrti a brání vám v tom, abyste tuto jednoduchou myšlenku uskutečnili. Do každé nesmyslné myšlenky vkládáte všechny své emoce a vůbec se nezamýšlíte nad důsledky. Je úžasné, jakmile své myšlenky nabíjíte pozitivními emocemi. Pak se zákonitě projeví ve vašem životě a přinesou vám štěstí. Pokud ovšem do svého vytouženého snu vpustíte pochybnosti, vrhnou na něj stín a zničí jej. A vy se s tím smíříte a raději přesvědčíte sami sebe, že je to příliš krásné, než aby to mohla být pravda. Vrátíte se ke své rutině každodenního a zapomenete, co se stalo. Váš mozek nepřetržitě zpracovává obrovskou záplavu myšlenek, jež jsou uloženy v magnetickém poli planety a hledají si svůj resonátor. Musí se vyvážit, to je zákon vesmíru. Každá myšlenka, pozitivní či negativní, se musí jednou naplnit. Jediný, kdo tento proces dovede umně a vědomě řídit, je duch každé bytosti. Svoji realitu vytváříte na píklad i tehdy, když sedíte u televize. Máte sice za to, že vůbec na nic nemyslíte, ale jste zaplaveni proudy negativních a pozitivních informací. Vaše emoce vás nevědomě unášejí do situací, které ve vás vyvolávají strach a hrůzu. Pokud jsou tyto pocity nutné proto, abyste se uvolnili, zacházejte s nimi vědom jedno její a pokuste se v sobě vyvolávat pouze pozitivní emoce. Nemá smysl, abyste tok negativních informací jakkoliv umocňovali, poněvadž tím k sobě přitahujete neuvěřitelný chaos. Myslete na své děti a sledujte, co jim servírují vaše média. Mnohé z toho má za úkol zmanipulovat jejich ducha. Například agrese, které na základě toho vznikají v jejich těle, mají tendenci se v jejich okolí naplnit a vybít. Jejich myšlenky by měly zůstat čisté, neboť to jsou neposkvrněná stvoření plná pozitivní energie. Pokud byste byli nenuceni jako vaše děti, více byste si užili mnoha věcí v životě a vaše starosti by zcela zmizely. Vy je však namísto toho zahrnujete svými problémy a pudy. Ukazujete jim realitu, která neodpovídá skutečnosti, ale jenom vašim vlastním vjemům a pocitům. Zastiňujete tak svou bezmocností i jejich ducha, jenž je poté neschopen využívat pozitivním způsobem vlastní energii. Tvarujete je nevědomky podle svého obrazu. A přitom byste se od nich mohli tolik naučit. Neumíte se na svět dívat očima úžasné a čisté dětské duše. Zapomněli jste to. Namísto toho je svými nedostatky připravujete systematicky o to, co je pravdivé. Víte, co tím způsobujete, když je taháte zpět do své iluzorní reality? Děti využívají sílu svých přání ryzím způsobem. Nevinně a nezištně a nikdy neusilují o něco negativního. Nevědí, co je to pochybovat, neboť pochybnosti jste si vytvořili pouze vy sami. V tom jste opravdu mistři univerza. Žádná jiná bytost nezbavila své myšlenky jejich funkce a účelu natolik jako vy. Je skutečně podivuhodné, že vás nezajímá, proč se svět okolo vás utváří tak, jak se utváří. A k čemu byl vlastně vytvořen duch, váš motor? Nevyužíváte jeho potenciál naplno a kráčíte životem v polospánku, bez jasného cíle. Jste tvůrci svých pochybných situací a neustále si vymýšlíte nové a nové výmluvy, proč toho či onoho nemůžete dosáhnout. A pokud svého cíle přece jenom dojdete, máte za to, že je to důsledek vlivu vnějších okolností. Ani vás nenapadne, že příčinou jste vy sami. Své štěstí spojujete s předpokladem, že nejprve musíte proto něco konkrétního udělat. Nevěříte tomu, že cíle lze dosáhnout i bez toho, aniž byste proto cokoliv udělali. Například, když po něčem toužíte, myslíte si, že nejprve musíte vydělat peníze a teprve pak to získáte. Je to však obrovský omyl, který vůbec neodpovídá skutečnosti, ale ovlivňuje vaši realitu. K tomu, abyste něčeho dosáhli, nepotřebujete žádné speciální okolnosti. Ty si vymýšlíte pouze vy sami. Nedovedete si totiž připustit, že by se to mohlo uskutečnit jinak. A proto jste za vše, co v životě získáte nebo nezískáte, odpovědní výlučně vy sami. Pravdou však zůstává, že potřebujete jednu jedinou silnou myšlenku nasměrovanou na vytyčený cíl. Magnetická pole planety Terra poté pro něj již najdou odpovídající resonanční pole. Vy nemusíte dělat nic pouze pevně a bez jakýchkoliv pochybností věřit, že se vaše myšlenka naplní. Ničeho více. Skutečně, je to velmi prosté a nevyžaduje si to žádného dalšího úsilí. Jedinou překážkou v realizaci vašich úžasných snů jsou vaše pochybnosti.
Ty rovněž vysíláte do magnetického pole vaší domské planety a také oni mají tendenci se naplnit a jednoho dne se opravdu i projeví. Takto vaše negativní myšlenky anulují pozitivní. Tuto hru opakujete z okamžiku na okamžik, v každé ze svých inkarnací. Jak dlouho ji ještě chcete hrát a vzdávat se zodpovědnosti za své myšlenky? Vy, úžasné bytosti, jak dlouho budete ještě v sobě popírat tuto realitu, namísto toho, abyste ji vědorně a cíleně využili? Proč si nevezmíte svou svobodu zpět? Proč nežijete svobodně a s otevřeným SRDCE1N jako děti a veškeré negativní okolnosti nenecháte konečně stranou? Vymažte je definitivně ze svého života a vaše myšlenky směřujte vědomě a bez jakýchkoliv pochybností. Pochyby sebou přinášejí velmi silné emoce, jež ničí pozitivní myšlenky. Jenže vy stále setrváváte u starých vzorců chování a namlouváte si, že tohle nemůže fungovat, že je to jenom hezká iluze. Ale to je pouze výmluva. V opačném případě byste si museli totiž přiznat, že jste mistři v pochybování. Lidé, probuďte se a využívejte svého ducha k tomu, k čemu byl stvořen. Šlapete si po štěstí, aniž to tušíte. Když se vám stane něco pozitivního, pochybnosti na sebe nenechají dlouho čekat. A vy se pak divíte, proč se následně zhmotňují. Ani na okamžik vás nenapadne, že to vyřídíte veškeré děje ve svém životě. Každá vaše sebemenší myšlenka se zaznamenává a následně realizuje ve vašem životě. To je zákon, tak se to děje. Nemáte jinou možnost, než že začnete své myšlenky vědomě kontrolovat a směrovat. Jestliže je řídit nechcete a vaším přáním je jenom být, snažte se zůstat neutrální a zůstávejte ve svém středu. Myslete na to, že každá myšlenka nehledě na to, jakého je druhu, je svázána s emocemi, jež pak slouží jako její zesilovač. V závislosti na intenzitě mohou mít silně pozitivní nebo naopak ničivé účinky na váš život. A vy nemáte ani tušení, že se na tom všem přímo podílíte. Začněte sledovat své myšlenky a naučte se je ovládat. Zjistíte-li, že v nich máte zmatek nebo myslíte na něco negativního, ihned své chování opravte. Všímejte si jich vědomě. Neboť jen tak můžete něco objevit a pochopit. Když negativní myšlenku poté obrátíte v opak, můžete její účinek zmírnit. Necháte-li ji však bez povšimnutí, projeví se ve vašem životě a vy budete opět konfrontováni s jejími důsledky. Pokuste se tedy zaujmout neutrální postoj a udržet situaci pod kontrolou. Dobrovolně jste se vzdali kormidla ovládání svých myšlenek a nyní ho musíte dostat zpět. To je totiž řídící centrála vašeho života, všeho prožívání a strůjce vaší reality. Hravě se do toho pusťte a pak zjistíte, jaké nesmysly vám často proudí hlavou a jak přitom plýtváte energií. Staňte se znovu paní, pánem svého ducha a utvářejte svůj život vědomě. Ba především bez jakýchkoliv pochybností, jelikož ty jsou destruktivní povahy. Ničí vaše sny a vrací vám je zpět v podobě, která vám nikdy není ku prospěchu. Tak už se konečně probuďte a začněte utvářet svůj život podle svých vlastních představ. Zbavte se starých přesvědčení a pochybnostem nedejte šanci. Jste svobodní a všeho schopní. Můžete ve svém životě vytvořit cokoliv, nač pomyslíte a prožívat krásu. Stačí k tomu zaměřená a koncentrovaná myšlenka. Realizaci svých přání nikdy nespojujte s vnějšími procesy ve společnosti. Nevěřte tomu, že musíte udělat to či ono, abyste svého snu dosáhli. Tak se jen znovu ocitnete v bludném kruhu pochybností. Váš sen se nenaplní, za to vaše skepse se rozvine v celé své kráse. Neboť její energie zastíní vše pozitivní. Každou událost vašeho života neustále a mechanicky spojujete s vnějšími okolnostmi. Jakmile nějaká situace neodpovídá tomu, jak jste si ji vysnili, propadáte pochybám, čímž ničíte tvůrčí proces utváření vašich realit. Jistě znáte situace, kdy si domluvíte schůzku a váš protějšek nepřijde. Znejistíte. Vaše partnerka či váš partner se nehlásí a nehlásí a váš rozum začíná pracovat na plné obrátky. Do magnetického pole vysíláte myšlenky nabité energií hněvu, zklamání a negativních emocí. Zde se uloží a zákonitě musí přitáhnout zklamání. A přestože se vám vaše láska další den ozve, vy už nejste ten nebo ta jako dříve, neboť emoce kompletně zahltily vašeho ducha. Nespočíváte ve svém středu. A podle toho se bude disharmonicky odvíjet i vaše další setkání. Rovnováha je ta tam. Leda, že byste se na situaci podívali bez emocí a z toho pohledu s odstupem jednali dále. V mezilidských vztazích, to je moje rada, držte na uzdě své negativní emoce. A nechejte, bez jakýchkoliv pochybností, volný průběh i událostem, které vás zrovna neuspokojují.
Nemusíte si přece vše hned brát osobně a vyvozovat z toho svoji hodnotu. Toužíte po uznání, ale především po lásce. Když ve vašem životě nastane situace, která vám dodá pocit, že nejste dostatečně milovaní, okamžitě propadnete hlubokému zoufalství a tím zaplníte vašeho ducha negativními myšlenkami a vzorci. Poté se vše bez přestávky točí jenom kolem dané situace a vy nejste schopni pustit věc z hlavy. Váš duch je pak naplněn destruktivními myšlenkami a vy se cítíte mizerně jako ubožáci. Horší už to ani nemůže být, neboť tento scénář je již vaší realitou, kterou plně prožíváte a která vás stahuje doslova ke dnu. Umocňujete v sobě neustále pocit, že vás nikdo nemiluje a chytáte se pověstného stébla. Jenže člověk nemůže ztratit nic, co mu náleží. Ani u sebe neudrží nic, co mu nepatří. To je zákon, který prahne po naplnění. Ztrácíte přitom svou drahocenou energii, ale podnikáte všechno možné, abyste si partnerku či partnera udrželi. To však v žádném případě nemůže fungovat, jen vás to připraví o poslední zbytky sil. Oprostěte se od všeho kolem sebe a netrvejte na vztazích, které vám nepříslušejí. Pravá láska může existovat pouze v rovnoprávných svazcích, kde se partneři navzájem respektují, milují a vzájemně se netrápí. Proto nemusíte mít strach, že o svoji družku či o svého druha přijdete. Zbavte se těchto myšlenek, jelikož brání tomu, aby mezi dvěma bytostmi proudila láska a pozitivní energie. Oprostěte proto svého ducha od jakýchkoliv obav nebo pochybností. A hlavně, netrapte se už od začátku tím, jestli svého partnera ztratíte. Či nikoliv, vaše obavy budou mít tendenci naplnit se, čímž váš vztah odsoudíte k nevyhnutelnému krachu. Beze strachu, které si vytváříte sami, by se vaše partnerství mohlo vyvíjet šťastně, jenže vy si lásku ničíte svými myšlenkami. Začněte si raději více vážit sami sebe a netrapte se tím, zdali vás někdo miluje. Nebo ne. Neboť to vše je pouze iluze, nikoliv skutečná realita. Teprve když si začnete vážit sami sebe, žádná pochyba vás nebude schopna vmanévrovat do myšlenkového chaosu. A vy budete uvnitř vědět, že si ve vztahu zasloužíte prožívat jenom krásné věci. Přestaňte pochybovat o sobě a o tom, jestli máte právo na lásku i vy. Uvědomíte-li si a pochopíte-li, že jste jí hodni, poté vstoupí do vašeho života sama. Musí se to stát, neboť láskou k sobě samými jste nastolili příčinu. Je to zákon, jenž touží po naplnění, čili uskuteční se v resonančním poli toho, kdo tyto emoce vyslal. Vše ve vás a okolo vás je spojeno s emocemi a myšlenkami a oni se proto budou muset projevit ve vašem životě. Pokud neustále o něčem pochybujete a jste přesvědčeni, že si to či ono nezasloužíte nebo že dosažení určitého stavu bytí je spojeno s konkrétními materiálními statky, je to vaše vlastní představa a tím je směrodatná pro vše, co se děje ve vašem životě. Toto zrcadlení ale v žádném případě neodpovídá skutečnosti. Odráží to pouze to, co dokážete nebo chcete do vašeho života přijmout a to, jak si vážíte sebe samých. Všechno kolem vás je pouze odrazem vaší sebeúcty. Nejste-li si sami hodni toho, abyste si do života přitáhli materiální bohatství, inu zůstane pro vás navždy iluzí. Jen proto, že si něco nedovedete představit, můžete sice po daném okamžiku věčně toužit, avšak nikdy jej nedosáhnete. Pouze proto, že jeho naplnění spojujete s vnějšími podmínkami. Možná to pro některé z vás není snadné pochopit a možná to i odmítáte. Radím vám, abyste si má slova neustále připomínali, dokud váš duch na tuto lehkostí bytí nepřistoupí a nepřijme ji za svou. Je to vaše rodové právo, nevzdávejte se ho. Přestaňte již konečně svůj život jenom snít a hnát se za nenaplněnými iluzemi. Každý z vás může žít své sny. Je to vaše právo. Zbavte se pochybností a soustřeďte se na to, co chcete ve svém životě zažít, včetně všech k tomu příslušejících hmotných statků. Nepřipouštějte si žádné negativní myšlenky, vyžeňte je ze svého ducha. Vzpomeňte si na má slova. Jedna malá pochyba může zničit celý proces manifestace. Vytoužený sen se neuskuteční, neboť negativní myšlenka a jí odpovídající emoce tuto energii okamžitě anulují a obrátí. Cíl pro vás zůstane navždy vzdálený. Mějte na paměti, že sílu myšlenky můžete využívat jenom sami pro sebe a nikdy k manipulaci druhých. Každá myšlenka vyplývající z nízkých pohnutek je negativní a vrací se nazpět k jejímu původci. Což znamená, že byste si sami způsobili škodu. Pamatujte si, že všechno špatné, co přejete jiným, potká vás samotné a tím pádem vám uškodí, takový je zákon příčiny a následku. Vyhýbejte se proto nízkým myšlenkám a machinacím. Nepraktikujte ani černou magii, ani temné rituály,
poněvadž by vám mohly způsobit nenapravitelnou újmu. Uvízli byste tak sami v prokletí na dobu celého dalšího života. Myslete proto na druhé vždy jen v dobrém a nikdy se nenechejte svést k negativním stavům mysli, jakými jsou zlost, msta nebo hněv. Spočívejte ve svém vnitřním středu a pouze odtud utvářejte svůj život. Nikdy druhým nepřejte nic zlého. Samozřejmě se ale nemusíte každému, kdo vám není zrovna sympatický, vrhat kolem krku a považovat jej za přítele. V takovém případě zaujměte neutrální postoj a jeho osobou se nezabývejte. Tak nevpustíte tuto situaci do svých emocí či myšlenek a nic špatného si nespůsobíte. Nenechte se vyprovokovat, nebuďte hněvivý ani vztekliví, neboť tyto emoce ničí vaši auru. A pak jste náchylnější k nemocem, ztrátám všeho druhu, strachu a jiným destruktivním energiím. Škodu nesete pouze vy, nikoli v ten, kdo se k vám nechová zrovna přátelsky. Vyhýbejte se osobám, jež vás obírají o pozitivní energii, namísto toho se obklopujte srdečnými a přátelskými lidmi. Samozřejmě se můžete stýkat také s pesimisty či negativisty. V tom případě byste však měli zůstat maximálně vyrovnaní a spočívat ve svém středu, neboť by mohli narušit vaše energetické pole. Vzpomeňte si, jak se například cítíte po nepříjemném rozhovoru. Nemáte snad pocit, jako byste ztratili část životní energie? Podobné zážitky vás připravují o vaši drahocenou sílu. Jestliže se setkáváte s lidmi, kteří mají problémy sami se sebou nebo se svým okolím a chtějí to s vámi probrat, musíte se předtím na to připravit a vědomě se ochránit. Jinak vás zaručeně energeticky stáhnou na dno. Přes vaši úžasnou pozitivní energii rozprostřou svůj negativní stín a během hovoru z vás nevědomky vyčerpají. Pokud byste jim chtěli pomoci, musíte zůstat ve svém středu a tam se trvat po celou dobu rozhovoru. Jinak vám váš protějšek poděkuje za to, že jste ho vyslechli s tím, že teď je mu mnohem lépe, zatímco vy se budete cítit mizerně. Protože rozhovor vás stáhl emočně na dno. Myslete tedy nejdříve na to, abyste se obrnili před vlivem negativního a nevpustili ho dovnitř. Dovolte si ty nejúžasnější vize a buďte si jistí, že se uskuteční. Pamatujte přitom, že již existující vize jiných bytostí, jež chcete přitáhnout do svého života, vyžadují energetickou kompenzaci. Dejme tomu, že chcete vlastnit dům u moře, v němž už bydlí někdo jiný, nebo že chcete jiný existující objekt navržený konkrétním architektem, tyto vize již mají podobu prožívané reality, proto se musí energeticky vyvážit na hmotné úrovni. Buď výměnou, anebo nějak podobně. I přes tyto okolnosti však můžete vše zharmonizovat pro vás příznivým způsobem. Ale pamatujte si, nesmíte přitom zasahovat do svobodné vůle jiné bytosti. Nejlépe pokud si představíte něco, co není vázano na konkrétní adresu, protože pak můžete docílit optimálního výsledku. Co si představíte, zcela závisí jen na vás a síle vaší představivosti. Vše, co jste schopni si představit, se následně musí ve vašem životě také projevit. Nepochybujte o svých vizích, myslete však na to, že jimi můžete naplnit pouze nepopsanou stránku svého života. Chcete-li převzít vize někoho jiného, je třeba situaci energeticky vyvážit. Jakým způsobem to učiníte, i to vytvoříte ve vašem duchu. Tudíž si jednoduše představte pro vás nejpříjemnější energetickou materiální kompenzaci a ta se potom ve vašem životě zrealizuje. Prosím vás, abyste se svými myšlenkami či emocemi zacházeli opatrně a vědomě. Nějaký čas si své myšlenky zapisujte a vědomě je kontrolujte. Uvidíte, kolik nesmyslů vám přes den proletí hlavou. Poté začněte myslet cíleně a sami vytvářet svoji přítomnost i budoucnost. Když necháte své tvůrčí síle v pozitivním smyslu volný průběh, zažijete zázraky. To je zákon resonance. Již nečekejte. Začněte konečně žít život, po jakém toužíte. I od toho nejúžasnějšího ráje, jaký si dovedete představit, vás dělí pouze jedna jediná správně zamířená a koncentrovaná myšlenka. Vyžaduje to jenom vaši tvůrčí sílu a 100% víru, že tento ráj je vaší realitou. A ono se tak stane. Už si nepřipouštějte žádné pochybnosti a vyžeňte je pro všechny časy z vašeho ducha. Své myšlenky si zapisujte tak dlouho, dokud se nestanete jejich paní či pánem. Přestaňte o svém životě snít. Začněte žít své sny. A že jich máte vy, lidé, spousty. Pamatujte zároveň na to, že vše, po čem toužíte, je třeba utvářet pozitivně a neovlivňovat současně ostatní. Vaše myšlenky musí být koncentrované a prosté jakýchkoliv pochyb, že se nevyplní. Musíte si být jisti. Jinak se vaše vytoužená přání nezrealizují, ale naopak se odzrcadlí vaše pochyby. Neberte přitom v úvahu faktor čas.
Na této hmotné úrovni bytí jste tvůrčí bohové. A jelikož čas má význam pouze zde, na tomto jediném místě v univerzu, prosím vás, abyste se vyhnuli emocím spojených s nátlakem. Oslabují jasnou cílenou koncentraci a deformují vaši představu reality. Sny se pak nemohou vyplnit. Zamyslete se nad mými slovy, neboť v nich naleznete klíč ke svobodě vašeho ducha a vaší myšlenkové síly. Až tuto univerzální pravdu rozpoznáte a uvědomíte si ji, váš duch se transformuje a stín se rozpustí. Znovu se stanete bytostmi, jimiž jste již jednou byli, a budete se moci vrátit do budoucnosti, z níž jste vyšli. Všichni jste tvůrčí bohové. Každá z vás je obdařen a touto silou. Využijte ji pozitivně a rozpustíte v sobě všechny pochybnosti. Nechejte vaším duchem opět proudit světlo a vytvářejte si ve své představě ty nejkrásnější skutečnosti. Začněte znovu snít jako děti a buďte si jistí, že svého cíle dosáhnete. Až vyženete pochybnosti ze svých myšlenek a emocí. To je zákon, jenž se musí naplnit. Ať se každé z mých slov dotkne vašeho srdce a ducha, abyste mohli vystoupat do vyšších sfér bytí. Ať se vám dostane hlubokého a prožitého poznání, jež vás povede na cestě k moudrosti. A ať na této cestě prožijete opravdové zázraky. A té se tak stane. V hluboké lásce Toft.